Zdar lidi, tady Doč. Tohle je třetí a poslední část na Huntera. Zaměřím se na Beast Mastery Huntera. Zase proberu statistiky, jeho ability, který nemá stejný s úplně prvním videem, s Marksmanem, a tak dále, a tak dále. Je to dost zajímavý spec, takže spousta lidí si ho zvolí, hlavně kvůli jakoby trinketu navíc. A je s ním někdy i docela sranda. Takže. Ohledně pasivek, taky proberu zase hned, ať to mám z krku, těch je nejvíc. Neproberu, nejdřív proberu statistiky. A ty statistiky jsou hit chance vždycky 3% u Huntera, minimálně, jinak misujete. Potom bych váhal mezi fokusováním se na kritku a na mastery. Jako vaše mastery tak vám zvyšuje damage peta. Jo, tím pádem váš pet je to hlavní zdroj vašeho damage, jo, takže asi bych volil spíš mastery a potom crit. Jo, ale zase je to na vás, při těch kritikalech tak je to taky dost často znát, ten damage. A ještě máte pár pasivek, které jsou zaměřeny na kritku, jo, takže bude to zase jenom na vás. Jo, ale každopádně to mastery i tu kritku, tohle jsou vaše hlavní statistiky, které musíte teda vylepšovat. Tak, teď vlítnu na ty pasivky. Beastmaster, tak jak už jsem říkal, zaměřuje se na pety a díky tomu se může dostat i k exotickým petům. Exotický peti jsou například Spirit Beasti, jo, peti, který mají nějaký speciální ability, jako 4-sekundový stun a tak dále. Jo, všechny tyhle ty peti, co jsou, řekněme, lepší než ty normální, tak jsou exotik. Což je smutný. No a to je hlavní síla toho Beastmastera. Další hlavní síly jsou samozřejmě Bestial Wrath, ale k tý se dostanu. Takže Beast Cleave. Jakmile dáte multishot, váš pet zaútočí mail útokem na všechny targety v okolí za 75%. Jo. Po následující 4 vteřiny. Jo. Takže hodíte prostě multishot, jo, a vaše bísta tak začne útočit AOEčkově na 4 vteřiny do všech targetů. Jo. Zase hodíte multishot a zase bísta zabíjí všechny targety. Takže umíte si představit, že tohle je perfektní expící spec. Blink Strikes, to je talent, ten jsem vysvětloval. Cobra Strikes. Máte 15% šanci, když střelíte Arcane Shot, že vaše další dvě basic ataky peta budou kritický. Jo, může se to nastakovat až 6x. Jo, takže já prostě začnu kritovat, teda začnu házet arkány a vidíte, Cobra Strikes, jo, a teď prostě váš pet dává kritky. Jo, zase Cobra Strikes. Jo. A jeho útoky potom jsou kritický. A vzhledem k tomu, že ho povedete přes mastery, tak jsou docela dost silní. Tak. Control Pet to nic. Exotic Beast to je to, že vám to umožní používat Exotic Beasty, který vám za chvíli ukážu. Focused Aim to jsem vysvětloval. Frenzy. Váš pet má 40% šanci dostat 4% zvýšený attack speed potom, co dá basic attack na 30 vteřin a stakuje se to 5x. Tohle to, vy vlastně vypustíte peta, jo, já furt mám tady makro, že ho odvolávám zpátky a furt na něj mačkám. Jo, nabijete si ty frenzy, jo, a rovnou vám vysvětlím jednu abilitu, která je tady. On se mu vlastně zvyšuje útok, jo, máte tady dvakrát, jo. Zvyšuje se mu útok o 12%, třikrát, 16%, jo, a ve finále, prostě doufám, že už se to povede, tak o 20%. No a vy tyhle staky můžete skonzumovat a použít to jakoby váš burst. Vidíte tady prostě tyhle ty šípy, jo, tahle ta animace. Tak znamená, že vy můžete dát Focus Fire, což je abilita jenom u Beastmastera, která skonzumuje ty staky, za každý vám dá 6 fokusu,
a za každý vám zvýší haste o 6%. No, takže vy to spustíte, buch, zvýšený haste o 30%, jo, váš osobní bloodlust. A ještě vám to doplnilo prostě tu energii. Jo, takže tímhletím vy si jakoby doplňujete energii a zároveň si pouštíte jakoby vlastní wars. Doporučuji vždycky nastakovat tohleto a potom spustit Blood Fury, Stampede a tak dále, všechny tyhle ty hrůzy. Tak. Tato abilita, když dáte autoshotem kritku, jo, autoshot to jsou ty bílé útoky, kdy prostě vy jenom kliknete pravým tlačítkem a střílíte do nepřítele, tak kdykoliv dáte kritku, tak se petovi vygeneruje 15 fokusu. Jo? Takže vy jakmile kritujete, tak se mu dává fokus a může častěji útočit. To je právě ten důvod, proč vy se zaměřujete na tu kritku a mastery, protože čím větší kritka, tím častěji doplníte fokus vašemu petovi, jo, tím pádem on častěji může útočit, ale zase vaše mastery, tak mu zvyšuje damage. Takže je to na vás, no. Tak, tenhle palent. Tenhle talent, vlastně pasivní abilita, ne talent, když váš pet dá damage s normálním útokem, máte 15% šanci, že vygenerujete 20 fokusů. Jo, takže váš pet útočí a když dá prostě normální basic attack a procne ta šance, těch 15%, tak vám to dá 20 fokusů. Jo, takže když váš pet útočí, tak máte šanci 15%, že vám to dá prostě 20 fokusů. Jo, bůh, teď mi to dalo 20 fokusů. No, takže furt střílím, arkejny. Jo. Ale ta 15% šance asi na ní čekat znova nebudu. Takže nic. Tadle pasivka zvýší váš maximální fokus a petův maximální fokus o 20. Jo, takže místo toho, abyste měli 100 energie, nebo 100 fokusu, tak máte 120 a stejně tak váš pet. Jo, takže větší bursty, větší zásoba energie a tak dále. Mastery of Beast zvyšuje damage prostě vašeho peta a abilit útočících, jo, jako kill command, který provádí váš pet, o 42%. No a Beast Within, tohleto, když spustíte Bestial Wrath, což je vaše jedna abilitka, tak vám to zároveň nahodí Rage, který zvýší váš damage o 10% a ještě zredukuje cenu energií všech vašich abilit o 50% na 10 vteřin. Takže tohleto Bestial Wrath normálně zvyšuje damage peta o 20% a zároveň vám to díky tomuhle zvýší damage o 10 a ještě během tohodle nasrání peta, nebo jak by se to dalo popsat, tak vaše ability stojí jenom 50% míň energie. Jo, takže třeba kill command tak stojí 20 fokusů, jo, arcane shot stojí jenom 15, jo, samozřejmě ta redukce tam ta ten trill, tak vám to vyredukuje ten arcane na nulu, takže prostě budete střílet zadarmo. Jo, je to pecka. Je to nejsilnější věc u něj, používá se to s burstem a je to naprosto úžasný. Tak a zbytek, tak ty už jsem vysvětloval v minulém videu. Vrhnu se na ability. Cobra Shot, ten jsem vysvětloval v minulém videu, je místo Steady Shotu, je to váš nabíječ energie. Když ho střelíte, dostanete 14 fokusů a prodlouží dobu trvání vašeho Serpent Stingu, což je vaše dotka, kterou jsem vysvětloval v obou videích, o nějakou dobu. No, tady se píše o 6 vteřin, ale málo kdy mi to zvedlo o 6 vteřin, jenom když to bylo nízko, jinak když je to na 12, tak třeba jenom o ty 4 a tak, protože nemůžete zvyšovat třeba na celou minutu. No. Tak, Bestial Wrath. To je ten talent, který zvýší damage peta o 20% na 10 vteřin, ale pozor, nejdůležitější na tomhle je, že to z vás odstraní veškerý kontroly a z vašeho peta taky. Takže vy, když máte stun,
tak místo toho, abyste použili insignii, použijete Bestial Wrath, jo, a odstraníte ze sebe kontroly a ještě dostanete neskutečný burst, jo, takže právě ty Beastmasterové na minulém patchi tak byly hodně silný, protože měli i silencing, jo, takže v podstatě měli kompletní kontrol a ještě k tomu měli jakoby insignii navíc každou minutu, jo, takže to bylo hodně silný. Teď už jim ten silencing vzali, jo, má ho jenom Marksman, takže už je to naštěstí v pohodě. Tak, a druhá abilita, bohužel jako u toho Huntera, tak vždycky jsou tak 3-4 ability, které jsou jiný. Tak druhá abilita je Kill Command, tohleto zautočí váš pet a dá pecku. Je to úplně jednoduchý. Jo, váš pet tak musí být minimálně 25 yardů od targetu, aby to mohl udělat. Jo, takže bůh, Kill Command, jo, za skromných 100 000 bez krytu, jo, a bez jakýchkoliv abilit. Teď spustím Bestial Wrath, bůh, Kill Command za 235, no, o nějakých těch 20% větší. Jo, můžete to používat každých 6 vteřin a nejlepší na tom je, že to funguje za sloupama. Jo, takže tohleto je perfektní do aren, že vypošlete svého peta, jo, a prostě jenom házíte Kill Command, jo, a nějaká roguna nebo někdo utíká, jo, a váš pet furt za ním, jo, a za skromných 100 000 mu tam nakládá a není vůbec žádný problém. Když mu dají kontrol, hodíte Bestial, jo, případně Bullhead, pokud to máte natalentovan a tak dále, takže pecička. No, jinak další rozdíly oproti těm prvním částem tak tu nejsou. Ale důležité věci jsou teda ty peti. Základ je, že můžete používat ty exotiky, takže máte exotický různé ability. Třeba Spirit Beast, tak krom toho, že má Spirit Walk, což je zvýšení zneviditelnění se a zvýšení damage první ability, kterou udělá o 20%. Jo, já schválně... Jo, funguje to zároveň i na Kill Command, takže je to úplně luxusní. No, to je pecka. A ještě k tomu má heal. Jo, další heal, který vám se hodí. Můžete healnout buď sebe, nebo toho peta. Jo, můžete to nastavit pasivně, nebo si to zase nastavit přes makro, který mám, dával jsem ho do popisku, takže se ho můžete skopírovat. Jo, a každých 30 vteřin se můžete healnout za určitou sumu. Není to moc, ale zase lepší než nic. Dál Spirit Beast, tak hází 3000 mastery. Jo. Těch Spirit Beastů je hodně. Spousta lidí je loví, protože jsou fakt pěkný. Jo, třeba tady prostě medvěd. Jo. Ukážu vám dalšího. Mám jich asi 5 jenom. Jo, nelovil jsem všechny, nebo možná, že to jsou všechny, nejsem si jistý. Tady je Tigr a velké finále. Du-du-du. Spiritsova, parádička. Takže takový jsou spiriti, jo, mají stejný ability, jo, je jedno, že to je medvěd, jo, že to je kočka, všichni ty spirit beasti, tak mají stejný ability, mají ten heal a mají ten zvýšený damage z neviditelnosti, jo, a zároveň tu neviditelnost a házení toho mastery. Tak, a důležitý je i pavouk, toho používám často, který vám zvýší staty o 5%, jo, takže ten se používá skvěle, a zároveň má svůj vlastní stun. Pet ability, tududu, ten je, kde má ten stun, jo? Mě deprimuje. Já ho určitě děsně přehlížím a vy se mi děsně smějete. Charge, bite. Web wrap. Jo, to je ono. A já tady hledám stun a ona je to síť. Každopádně minuta a půl cooldown. Použijete, dá to stun nepříteli na 3 vteřiny. Jo, a nemůže nic dělat. Je to jakoby další kontrol. A bylo to právě, že před tím patchem lepší. Protože vy jste díky tomuhle petovi získali těch 5%, jo, těhle těch statů, a ještě jste měli stun. Jo, takže to bylo lepší než ten Crane, který ho používám za Marksmana. A
bylo to prostě celkově Beastmaster mnohem lepší, no. Teď už to není až takový. Ještě jeden triček, který jsem neřekl ani v jednom videu, když jdete arény, snažte se těsně před začátkem nahodit všechny vaše buffy. Jo, sežeňte si třeba 4 pety s buffama, který vy nemáte. Jo, já třeba hodím tady Spirit Beasta, nahodím Mastery, jo, skryju ho, to Mastery mi zůstane, doufám, abych se nezesměšnil, no a teď vemu pavouka. Jo, a řekněme, že prostě, no, tak už to není, no, škoda, to je dost zklamání. Dřív to fungovalo tak, že jste si třeba mohli naházet 4 až 5 buffů, jo, a na minutu jste měli vlastně všechny tyhle ty buffy najednou, no. Teď už bohužel, jak tak na to koukám, tak už to nejde, nebo to nejde aspoň u Mastery. Jo, myslím, že asi ty ostatní jdou, jo, jako, co tam bylo, nějaký range haste, jo, krytka a tak dále, tak to jde a potom vlastně si necháte toho pavouka a máte ještě ty staty. Jo, tam ty jsou dvouminutový buffy, tenhle ten minutovej, tak vám to očividně schodí, no, což je škoda. Tak, no a to by bylo zase všechno k Beastmasterovi. Víc věcí mě nenapadá, zase valná většina těch věcí, co já jsem tady nevysvětloval, no vlastně všechny tyhle věci, co jsem nevysvětloval, tak jsou v první části, v prvním videu, tohle je jenom doplňková na Beastmastera, pokud se vám líbila, lajkněte, pokud se vám líbila hodně, odebírejte, budu rád, do komentářů mi napište, co chcete příště a zatím se mějte.